My jsme tady na Pokrerun 2021 na jeho doprovodné části Aquivestu. Na Pokrerun loďky se půjdeme podívat za chvilku. Když bude světlo, tak si projdeme tady stánky, co tady mají. Můžete vidět, tady jsou nějaké luxusní hodinky. Mám taky luxusní hodinky. A tady je Lamborghini, kdo chce. Tady je Hardy Mine. Nevím, co přesně dělají, ale vypadá to na nějaký tohle Lower Unit a Green Tabs v vodě Lower Unit s propellerem. Vypadá to, že to asi umí pracovat. Je to tady tak nějak ukázané jako model. To budou asi nějací týmeři. Máme dva motory. To všechny tyhle části dělá taková firma. To Mercury Epi 525 koní. Musím to koupit. Jaké produkty od Mercury Racing, jako trička, batohy, posušky, teda teda. Šiltovky. Tady je jedna krasavice z 1800 koní. Cigaret. Americká offshore legend. To je, by se mi baráku asi navlezla úplně, no. Máme kruže s motorem Mercury. N8 inboard. Pěkné kousky. Tady jenom vyskočím. Tak se taky loďky padá. Něco jako moje. Trošku taková luxusnější. Můžete vidět. Na ryby to úplně není. Kdybych to nechtěl zaneřát krví stíňáka nebo zmany. Máme 1200 koňských sil pověšených na krásném Nortecu. Kdo si pamatujete z mojich streamů, že jsem vždycky říkal, když jsme projížděli Plantationem a já jsem tam stál na semaforech a říkal jsem vlevo, si pojedu pro loď jeden den. Stojí tam nějaké luxusní lodě u cesty. Tak to jsou oni, tady ten Plantation Bold Mark. Koukneme se na tento krásný Deep Impact. 2022, 36 ft dlouhá loď. Posazená semi. Zemi Mercury Racing 450 kama, 1350 koní. Tak to tam vypadá. Nedá se tam vejít, ale z těch schodů. A to je kuchyň. Krása více. Čili ležení, tam je lekaňka určitě. Pěkná loď. Tady je performance boat. Dvě třístovky Mercury Racing, to znamená 400 koní. Tady je technické zázemí pro tady ten screen.
4. Protože zatím do hovory mi vypravorem. Mercury Racing 450. Mercury Racing 451x4 5800 koní. Tohle musí valit člověče. Adrenalin 2018. A je na prodej. Rychlost přes 136 milí za hodinu. A cena je stanovená na 849 000 dolarů. 849 000. Tady je Ford v úpravě firmy Devco, Devco Trucks. Tady je, jak ten Ford vypadal předtím, tady jak vypadá teď ve skutečnosti. Such a monster. Páni, si koukneme, co má na kola, za kola na sobě. .365 80 R20. Wow. Renegade, odpadlík. Budou mít taky určitě. Ano. 350 to 1350 koní. Takhle to vypadá. Když mám vidět prodejce než půjdu na palubu, nikdo tady nevidím, tak tam ani nepolezu radši. No, krásná, krásná. Líbí se mi ta kombinace té modré s tou bílou a s tou černou. My se teďka dostáváme tady do oddělení McLarenu. McLaren 720S. Takže krásné grafitové barvě. Fakt je ta barva. Já to mám ten motor. Je trošku funky oranžové. 765 LTčko, McLaren. Přidlám zadnu. Černá škola, tak možná vidíme přes kudu ovnitř. Krasavec. Je 600 LTčko. Tady tento. Tady tento. 600 LTčku. To je všechno karbon. Hi, how are you? Good, good, how are you? Yeah, they are online. I saw you earlier. All right, thank you. Sorry. No problem, no problem. Stay tuned, zelený je na prodej. This is krásný. $289.9 $290,000 A tady je 570,000. To bylo taky mají nalečky na nabrýskanou
to dneska parkovat. Ale... Tohle je trak Harley Davidson. International. Tady je ten bod. Black Diamond. Takže jsme taková obytná, obytnej párovička, ne? Prostě trak obytný. Další Black Diamond car. Celá firma. Dělají takové úpravy různé. Krásné úpravy. Dva pusty. Úžasné, úžasné, úžasné. My se tady prodřeme s lidma, se vykoupit trička, by the way. Tady je flyer. Můžeme si vzít časopis. Časopis po cestě zpátky, bo aby ho neměla teďka kam dát. Jsem jako 159, jsem dál v ten. No a my už vstupujeme. My už vstupujeme do Mariny. Hned jako první můžeme vidět tím Impact. Něco podobného. Můžete podívat, jak to vypadá vedle sebe. Spořádaně. Ten dotyčný na stole trošku je taky vidět taky. Tohle je můj sen. To je prostě, tahle loď mě chytla za srdce už nevím kolik let zpátky a to je prostě, že se si můžem podívat. Dáme druhou stranu. Máte 5,350 2,350 tady je MPI. I'm sorry. It was like a beach ball.
Ah, el otro piso. Make sure they're ready for a party. We're going to go see on the water. Ano, další máme tady místní lodě. Tak jsme to měli i s jazykem, slyšeno vypadá jak Pink Trip. Tady máme. Kvůli tomuhle jsem sem dneska šel, dámy a pánové. 6x450 Kč. Jestliže se nemýlím, tak ta loď má 2700 Kč. 2700 Kč na ta loď. To je prostě neskutečnost. Musím dostat někde blíž, ale... Některé ty lodě patří těm závodníkům, kteří tady jedou zrovna. Zabega v Trpumla Men's Boat Center, patří tady i závodní. Takže tady je performance, možná několik ty volby tady vedle nebo bude hudím přímo patřit, anebo je aspoň skládali tu lodě. A ta loď existuje ještě v jedné verzi, jmenuje se Six Cara, je to ta cigaret. No, některé ty lodi ještě parkují tady dál. Tady z těho lodi a tak dále. Ale tam se bohužel nedostaneme bez permitu. Krásný jsem Windsor 35, měl nějaký malý úraz. Není úplně jenom den, ale bude to chtít trošku víc práce. Tady je Nortec. Yeah, I saw you when I pulled in. 10:30. So. Pulling out with a drop anchor. We can watch before 12:30, 1:30, 2:30, and then we'll back in at the tak obrněná pevnost, tahle loď. Malinká okýnka, zrcátka. Where do you place your order? Závodního stylu.
Ještě si tu dáme z téhle strany. Tak si tak říkám, že to vypadá trošku jak Bad Bow. To byla Bad Movie. Máme další loďky. Other Limits. Jsou zabalené takhle krásně. Cigaret. Dirty money, špinavé peníze. Tak tahle vodna musí značný název. Jinak je to skater, bylo by to zajímalo. Tohle je skater. Mám to tišlo. Vrhneme se na další řadu. Tady je další cigareta. Neboli cigarette boat. Called stupid money down there. True. Yeah. Yeah, that's true. Got it now? And I see. Máme loďku s příhodným názvem. Top Gun GT. Tady nikdo není a tady docela je to otevřené ta loď, tak já vám ukážu, jak to tady vypadá. Tohle vypadají sedačky, tady je řízení atd. Tady tohle vevnitř je celé kajuta, tam se dá spát a tak dále. Je tam určitě, je tam ložnice a je tam koupelna. Tady máte takový sundeck, se tomu říká, dopředu tam máte televizi. Všude sami repráky na hudbu samozřejmě. Plus máte ještě takovou venkovní kuchyňku tady. Většinou bývá lednička a tak dále. Máme Tomcat boat. Obrovský, je to tak, je to dlouhé až do tří ta loď. Máme 30 koní, máme tady 50 Shades z Michiganu. Vidíte to? Odkud jsou tady až lodě z Michiganu třeba. Si nemyslím, že tady přijeli na tom, ale že určitě tak dovedl třeba do Miami. No. Na takovou lahoučkou loďku máte 900 koní, to jsou na ty propelery. Musíte si zabít. Neskutečně. Tohle je MTI a hned vedle je taky MTI. 388. Awesome. Palm Beach, Florida. To ani není vidět ta loď. Tak jsem to, takže tam je prostě televizor a tady je ten sundeck. Tady máte sezení pro 6 lidí, vzadu další 3, 4, 5, 6 lidí. Já se tady žiju. Tady je stará dobrá cigaret, ještě zabalená celá. Má tu červenou černou pravou Bravo Zulu. Montana. Jsou prostě krásné lodi. Je to třeba nemá v předu tu televizi.
for the American team. No a tady už máte lehkně perel na lodi. Tak se na to vyzkouší, ano. Teď začíná pršet. Takže já to utíkám taky se schovat za chvilku. Tady tuhle. HCB, jste 42 nebo 50, naprosto nehorázně drahé vody. Watch his face, he's trying to. That's clear. You're good. What's that do?